Nyní opět klepneme na tlačítko aktivující barevnou paletu. A nyní si práci můžeme zjednodušit velmi snadno. Nebudeme totiž barvu vybírat přímo zde nebo číselně, ale klepneme na stávající barvu v prvním sloupci. Tím se nám tato barva namočí do okna výběr barvy a zde ji pouze nastavíme poloviční hodnoty. To znamená, v tomto případě je složka C na 100% a změníme tuto hodnotu na 50%. Poté klepneme na tlačítko OK a standardním způsobem nyní na kyblík a kyblíkem vylijeme danou oblast. Obrázek si můžeme zvětšit, aby se nám s ním dobře pracovalo. Nyní klepneme na tlačítko výběru a výběr posuneme směrem dolů. Pokud se nám to z nějakého důvodu nedaří, můžeme výběr označit znovu. Nyní opět klepneme na tlačítko pro aktivaci barevné palety. Kapátkem nabereme barvu v prvním sloupci. Snad jen připomenu, že kapátko se aktivuje automaticky, pokud opustíme myší okno výběr barvy. A zde v barevné paletě cmyk nastavíme 50% hodnoty, tedy v tomto případě u složky M 50%. Klepneme na tlačítko OK a nyní standardně na kyblík a kyblíkem vyplníme označenou oblast. A tímto způsobem manuálně vyplníme jedno políčko vedle druhého, včetně barev RGB. Pozastavíme se nyní na chvíli u barev RGB, tedy standardním způsobem po označení výběru klepneme na tlačítko aktivující barevnou paletu, namočíme si barvu v prvním sloupci a v tomto případě na 50% hodnoty nastavíme už dvě složky. Klepneme na tlačítko OK a vyplníme odpovídající políčko. U červené barvy to bylo poměrně snadné, protože obě složky byly nastaveny na původních 100%, tedy stačilo je nastavit na 50 a 50%. U zelené to ale už tak snadné nebude, protože tato složka má 70% a složka I má 100%. Tedy na složku C je nutné nastavit 35% a na složku I 50%. Klepneme na kyblík a vylijeme barvu. Podobným způsobem postupujeme i u modré barvy. A v tuto chvíli nás čeká už poslední pravý sloupec, který budeme vyplňovat naprosto stejně jako druhý prostřední sloupec, ale s tím rozdílem, že barvy zde budou mít pouze 25% jejich původní hodnoty. Veškerý ostatní postup je zcela shodný jako u prostředního sloupce. Postup si ukážeme na prvním políčku. Nejprve si však oblast zvětšíme. Zvětšíme si jej ale tak, abychom stále viděli i první sloupec. Do výběru označíme políčko, klepneme na barevnou paletu, namočíme první sloupec, proto bylo důležité, abychom jej nechali stále ve výřezu obrázku. A nyní z původních hodnot vytvoříme pouze 25%, tedy ze 100% složky C nadefinujeme 25%. A klepneme na tlačítko OK. Touto barvou pak pomocí kyblíku vylijeme označenou oblast. A naprosto shodným způsobem postupujeme i u dalších políček, včetně barev RGB.
Tedy nyní v rychlosti by tento postup vypadal zhruba takto. Označíme druhou buňku v pořadí, klepneme na barevnou paletu, na původní zdroj, napíšeme 25%, klepneme na tlačítko OK, poté na kyblík a vylijeme. Nyní několik typů, pokud si označíme další políčko. Můžeme několik kroků zcela přeskočit. Nyní totiž rovnou můžeme klepnout na kyblík, ale pokud stiskneme na klávesnici klávesu Alt, kyblík se zobrazí v kapátko. Jakmile klepneme na klávesu Alt a přitom klepneme na původní žlutou barvu levým tlačítkem myši, tak přímo namočíme barvu do kyblíku. Pokud zároveň v pravém panelu nástrojů na záložce barvy nastavíme i odpovídající barevnou složku, tedy namísto 100%, u složky I nastavíme 25%, můžeme rovnou, aniž jsme obešli barevnou paletu, klepnout a vybarvit dané políčko. Stejným způsobem můžeme postupovat i v dalších políčcích, tedy označíme do bloku, klepneme na tlačítko kyblíku, stiskneme klávesu Alt a poté klepneme na černou barvu a zde v barevném vzorníku na místo 100% černé složky, tedy složky K, nastavíme pouze 25 a poté rovnou vyplníme barvou označenou oblast. Naprosto stejné je to i s barvami RGB. Tedy klepneme na nástroj kyblíku, poté spolu s klávesou Alt na červenou barvu a nyní nastavíme 25% u složek M a I a poté rovnou kyblíkem vybarvíme označenou oblast. Stejně tak u zelené složky, u zelené barvy. Zvolíme nástroj kyblíku. Namočíme zelenou barvu. Ovšem nyní je nutné spočítat hodnotu 25% ze 70%. Zde podotýkám, že počítáme 25% z původní hodnoty, tedy z hodnoty 70%, nikoli 25% ze 100%. To, že jsme původně do dialogu psali 25%, bylo proto, že původní hodnota byla 100%. Tedy 70%, z toho 25% je zhruba 17,5. Stačí, když napíšeme hodnotu 17. A složku I nastavíme na 25%. Poté rovnou kyblíkem můžeme klepnout a vyplníme zelenou barvu. Následně označíme poslední výběr u modré barvy, klepneme na kyblík pomocí klávesy Alt na klávesnici a jednou klepnutím levým tlačítkem myši namočíme původní modrou barvu a nastavíme odpovídajících 25% původních hodnot, tedy 25% složky C, a 20% z hodnoty 80 původních procent složky M, což je 20%. A nyní opět kyblíkem vybarvíme vyznačenou oblast. Pohled na celý obrázek si můžeme zmenšit, například klávesovou kombinací CTRL a mínus. A nyní bývají k vyplnění dva barevné přechody. Prvním z nich je barevný přechod z černé barvy do bílé barvy. Označíme si proto nástrojem výběr celý řádek.
A v první řadě si nadefinujeme barvy, jež budou součástí barevného přechodu. Tedy klepneme na barvu popředí a tu nastavíme tak, aby byla tvořena pouze černou složkou ve 100%. Tedy hodnoty CMI budou na nule a hodnota K bude na 100%. Klepneme na tlačítko OK a pozadí barvy bude nastaveno na bílou, což v tuto chvíli je, takže tu nemusíme nastavovat. Nyní na panelu nástrojů klepneme na nástroj kyblíku tak, že na něm podržíme levé tlačítko myši. Zobrazí se nabídka, kde klepneme na nástroj přechod. Máme vybraný nástroj přechod. Do vyznačené oblasti se nastavíme myší do levé části, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem doprava, až na konec vybrané oblasti. Zde uvolníme levé tlačítko myši. Tím se vytvořil přechod. Pevný přechod, který má být ve spodním řádku, bude trošku složitější. A to proto, že obsahuje tři barvy, které mají mezi sebou přecházet. My máme ovšem možnost nadefinovat ve výběru barev pouze dvě barvy, barvu popředí a barvu pozadí. Jak tedy takový barevný přechod, který se bude skládat ze tří barev, vlastně provedeme? Velmi jednoduše. Nejprve si označíme oblast, ve které se bude barevný přechod nacházet. Oblast si samozřejmě označíme pomocí výběru. Nyní klepneme na tlačítko pro barevný přechod. A nyní v horní části Photoshopu klepneme na toto tlačítko. Zobrazí se okno Editor přechodu. Editor přechodu je okno, které umožní nadefinovat prakticky libovolný typ barevného přechodu. Barevný přechod tak klidně může mít třeba 50 barev, které vzájemně mezi sebou mohou přecházet. Klepněme nyní na toto tlačítko. Aktivuje se položka barva, kde klepněme doprostřed obdélníku s barvou. Tím se aktivovalo okno výběr barvy, které již dobře známe. První barvou, která má být v přechodu umístěna, je barva červená. Červenou barvu proto můžeme nastavit buď ručně, standardním způsobem, anebo číselně. Pokud číselně, pak například tak, že hodnoty M a I budou na 100%. Klepneme na tlačítko OK. A tím jsme v barevném přechodu nastavili první červenou barvu. Nyní je třeba sdělit editoru přechodu, že potřebujeme uprostřed další barvu. To provedeme tak, že zhruba někde do těchto míst jednou klepneme levým tlačítkem myši. Zobrazila se zde druhá zarážka barvy. A pro nastavení barvy můžeme opět klepnout sem na barevný obdélník. Zobrazí se opět okno výběr barvy. A podle zadání má být druhou barvou v pořadí barva zelená. Tu můžeme opět nastavit buď ručně pomocí palety barev, anebo opět číselně. V tomto případě číselně tak, že do složky C můžeme napsat 70% a do složky I 100%. Poté můžeme klepnout na tlačítko OK. A zbývá nám nastavení poslední, modré složky. Proto klepneme na toto tlačítko a opět aktivujeme klepnutím sem barevnou paletu. Můžeme rovnou zadat číselné hodnoty, tedy do položky C 100% této složky a do položky M 80% této složky. Poté klepneme na tlačítko OK.
a tím máme barevný přechod nadefinovaný. Potvrdit jej můžeme klepnutím na tlačítko OK. Takto nadefinovaný barevný přechod nyní můžeme aplikovat velmi snadno. Stačí se opět nastavit do levé části výběru, který jsme si předtím označili, stisknout a držet levé tlačítko myši a táhnout směrem doprava. Zde uvolníme levé tlačítko myši. Tím je barevný přechod dokončen. A tím je příklad dokončen. Na celý vzorník se můžeme podívat bez výběru a vodících linek. Klepneme na tlačítko výběru a poté klepneme kamkoliv do plochy. Tím zrušíme výběr. Pokud navíc klepneme v hlavní nabídce na položku zobrazení, poté na položku zobrazovat a poté na položku vodítka, vidíme vzorník bez vodítek. Teď stačí soubor uložit podle předlohy a příklad je již zcela hotov.